Pardubický kraj navštívil ministr dopravy Zbyněk Stanjura. Tématem jednání s představiteli regionu byly připravované dopravní stavby a zlepšení fungování silniční a železniční dopravy. Díky přislíbeným finančním prostředkům dostalo zelenou několik důležitých projektů, které mají zvýšit propustnost hlavních dopravních tras v kraji. V letošním rozpočtu máme stovky milionů korun na přípravu, ať už projektovou nebo na výkupy pozemků, takže ta příprava intenzivně pokračuje. R35 je klíčová stavba z hlediska dopravní infrastruktury, takže v tomto si rozumíme jednoznačně. Úsek Opatovice, Časy a Časy Ostrov je v podstatě po územní rozhodnutí, tak po výkupech bude možné už začít výstavbu samotné R35. Zkvalitnit dopravu na východě Čech by mělo také zdvoukolejnění železniční trati na trase Hradec Králové Pardubice. Víme, jak teď dál v regionu si ty vztahy nastavit, co všechno projednat tak, aby se do jízdního řádu zapracovalo všechno, jak je potřeba a cestujícím vlastně to spojení fungovalo i v rámci té stavební činnosti, která nás čeká. Ministr dopravy také rozhodl o opětovném zahájení stavby 4proudové silnice mezi dvěma krajskými městy, kde jsou celkové náklady 1,5 miliardy korun. Předpokládám, že v řádu týdnů by mohl dodavatel nastoupit na tuto stavbu. Letos bychom tam mohli proinvestovat až 300 milionů korun a do konce roku 2015 by ta stavba měla být hotová. Tématem pro jednání s ministrem dopravy ale nebyly jen velké dopravní stavby. Došlo i na špatný stav silnic druhých a třetích tříd, na jejichž údržbu nemají kraje po letošní dlouhé zimě dost peněz. Ministr slíbil, že se pokusí nalézt řešení na vládní úrovni.